letoun, podepřeji vám předvádí. Teď byla předvedení ovladatelnosti toho letounu různých zkuzových letoun. Ono, jak se říká, co je zvěděl konstrukce, protože vypaven osvětlením, což zvyšuje jeho že tam je silnější motor. Silnější motor. A ještě byl vyráběn kanadskou firmou, ale nevím, jak se to znamená, ale bylo to odměnitové křídlo a přišel se tam. Možná, že se zdá, že to letadlo pro děti, nikoliv dokáže to letat. A musí se to umět letat, protože ta jeho vlastnost z nás pouzává, že to přijde tam skutečně. Je showman. Když to vypadá,